Contestants ready. 3, 2, 1, go! Startovní číslo 7, startovní číslo 8. Martin Roušal, Jan Holub. Na jednice Jan Holub, na dvojice Martin Roušal. Oba dva s maximálním nasazením tuhle chvíli. Na bloku číslo 2 Martin Roušal se otočil, taktéž Honza Holub. Kostelec tam ve svém rasperavém Liberce. Mohutné posluzování, pochopitelně. Žeďme oba dva dopředu. A je to dole. Martin Roušal. Stran číslo 2, 41, 42. A pojďme stále ještě posluzovat Honzu Holuba, který už také dokončil. 51, 21.